Když se dnes řekne slovo genocida, každý z nás si zřejmě vybaví především utrpení kosovských Albánců a v posledních týdnech a měsících i Srbů. V živé historické paměti jsou i hrůzy německého fašismu. Méně už se ví, že od jara roku 1915 do roku příštího byla vyhlazena podstatná část arménského národa a že o genocidu se v tomto případě postarali Turci. V tomto okamžiku se rodí rozsáhlá arménská diaspora. Arméni se začali rozutíkávat do světa a dnes jich ve Spojených státech, Francii, Sýrii, Libanonu a dalších zemích žije podstatně víc než v jejich pravlasti pod biblickým Araratem. Postsovětská epocha arménskou diasporu nezastavila a Arméni musí ze své velmi chudé vlasti odcházet dál. Přistěhovali se i k nám a téměř stočlená arménská komunita žije například v Jihlavě. Tady máme 22 rodin arménských a 85 lidí už na dnešní den. Jo? Vycházíme s Čechami velmi dobře, velmi dobře. U nás je takový pocit, jako by my tady narozili a tady už pokračujeme na život. Alexandr Sarxian vystudoval v rodném Jerevanu stavební průmyslovku. Po příchodu do Čech se mu najednou moc a moc hodila. Dnes má malou stavební firmu se 24 zaměstnanci, která spolupracuje s velkými jihlavskými podniky, především na rekonstrukci významných městských budov. To bylo významné pro nás na to, co byl podepsaný první kontrakt mezi arménskou firmou GAK a firmou PSE na stavební práce, zakázky, na rekonstrukce Horáckého divadla a rekonstrukce hotelu Gustav Mahler na dominikánské klášteře. Arménské rodiny mají samozřejmě plno dětí ve školním věku. Ty dnes chodí především do jihlavské základní školy Otakara Březiny. Novému jazyku se museli naučit víceméně sami, kontaktem se svými českými vrstevníky. Dnes už mluví téměř jako každý jiný jihlavák v tomhle věku, snad jen s nepatrným exotickým přízvukem. A jak tobě se učilo česky? No, dobře. Popisují pro tebe český kamarádi, když se píše diktát? Diktát ne. Spíš naopak. Naopak spíš. Víš, něco ne. Nevopišu, já se ptám. Vznikají nějaké třenice mezi našimi českými dětmi a arménskými? 100% ne, naopak. Děcka se strašně zajímají o jejich kulturu, o to, o jejich život, takže si o tom i povídáme třeba v hodinách. Vůbec jako problémy žádné nemáme. Myslíte si, že by vaše škola, která je vlastně s rozšířeným jazykovým vyučováním, byla schopna přijmout i děti z jiných komunit, protože se dá očekávat v souvislosti s tragickým balkánským konfliktem, že přijdou uprchlíci i jiní. Jak jste na takovouhle eventualitu připraveni? Tak připraveni nejsme nějak extra připraveni, ale přirozenou cestou si myslím, že by se zapojili do kolektivu. Ze zkušenosti s těmi arménskými dětmi víme, že to jde. Rodina Arslanianova žije v normálním panelákovém bytě na normálním jihlavském sídlišti. Interiér odpovídá finančním možnostem obou manželů a oni si věru nestěžují. Přinejmenším materiálně se jim žije mnohem lépe než v rodné Arménii a také soužití se sousedy nečiní nejmenší problémy. Dvouletý synek Stepan je již sedmým dítětem, které se uvnitř arménské komunity v Jihlavě narodilo v Čechách. Také on půjde do české školy, ale maminka, bývalá matematička a posléze šička u jihlavské firmy Istros, zatím dbá o to, aby malý Stepan dobře mluvil rodnou řečí. Hmotně i sociálně je tedy rodina zajištěna slušně, ale... Jak se vám tady žije v Jihlavě? No, cítím takhle, ale to je jiná naša rodina, jako. Jo, jako... Cítím kraj. No. Jako v cizím kraji? No. Chtěla byste se vrátit zpátky do Arménie? Určitě. Přestože Arménů nežije v Jihlavě ani stovka a většina dětí dost automaticky předpokládá, že Čechy se stanou jejich domovem, nezapomíná se ani na rodný jazyk. Arménské děti zkrátka mají svou nedělní školu, aby s jednou z nejstarších křesťanských kultur na světě nestráceli pocit sounáležitosti. Arménština jim jde stejně dobře jako čeština. Jím armín přicine jen, a zvám z Karachaně. Je soborné bude kasány. Hajdíte z kotánu inženýr je. Dnes již téměř zapomenutá genocida Arménů v Turecku v letech první světové války byla tedy oficiálně zahájena 24. dubna 1915.
Právě v tento den každoročně chodí hlavští Arméni na městský hřbitov, kde odpočívají čeští, němečtí, sovětští i další padlí z obou světových válek. Důvod je prostý. My nevíme, kam jít. To je náš jediný místo, když my můžeme jako tenhle vzpomínku provádět, protože tady je památka neznámého vojáka. Měli bychom se jednou poučit o tom, že se má na tyhle ty věci dbát, že má národ opravdu právo na sebeurčení a že teda nemá nikdo odnikať vyhánět, že se má uvažovat o tom, aby se mu dala svoboda, aby se mu dal samostatný stát. Tak bych to chápal já. Závěrem se ještě jednou vraťme na jihlavský městský hřbitov. Nové časy umožnili, aby si všichni zdejší mrtví konečně byli rovni a aby o památku příslušníků Wehrmachtu, na něž sotva můžeme vzpomínat s láskou a přízní, bylo postaráno stejně jako o hroby našich či sovětských vojáků. Konečně jsou si, alespoň desítky let po smrti, všichni rovni.